Takže čau lidi, já vás vítám s dalšího videa z hry Shakes and Fidget. Tentokrát bohužel opět večer, takže se moc omlouvám, ale nebude webkamera v tomhle videu. Což snad nevadí, tohle vlastně není to, o čem chci teď mluvit. Abych vlastně uvedl tohle video, nacházíme se na S20, kde jsem si šetřil podzemka a věže a houby s příšernou dobu, a protože máme tady už 107 hub a v podzemí jsme tady nebyli příšerně dlouhou dobu, to jsme jí vyvěžit, tak jsem se rozhodl, že si teď vlastně na večer proklikáme nějaký houby do podzemek, do věží, vybavíme si pomocníky a tedy a tedy a tedy. A já teda doufám, že nám to bude nějak hezky padat. Jenom ještě než začneme, tak já se tady podívám do věžičky. Vlastně, jak tady jsou tady naši pomocníci na tom, s věcma. Docela dobře, jak tak koukám, jako není to tak hrozně, jak jsem čekal. Já si tady vylepším trénom a jestli na to vůbec bude mít na to, což vypadá, že ne. A jdeme na to. Podívám se ještě tady do cechu. Tak a já bych to teda nezdržoval, jdeme rovnou na to, protože jsem takový docela natěšený, tak jsem zvědavý, jak se nám povede tady. A já dám nejdřív teda na mé tady to podzemko. Joho, ne, ty vole. Normálně klaunovti popleska, který nám dá teda boty na štěstí. Boty na štěstí halloweenský, což já si teda nadám, i když jsou naštěstí, protože nejenže jsou to Halloween boty, ale protože stejně žádný epiky skoro nemáme, tak se nám to štěstí bude hodit, si myslím. A tady ty podzemka bychom měli dát docela snadno ze začátku. Takže to zatím řešit nebudem, ty epiky. Jdem se teda tady nějak jako vylevelovat co nejvíc. Pak si zase zkusíme nějaký věže za chvíli, já to budu... Tak, to je paráda. Zatím to padá docela hezky. Tady těším až za spomoucech, což už jsme trošku zaspomovali. A já jdu dál, nebudu zdržovat. Vousatá dáma, hele, pěkný kritik na první ránu, hele, hele, hele. Tak, ty vole, přeží, super, jako nějaký epiky na 300 by to chtělo. Nějaký epik na 300 by to chtělo. To vůbec neválá, i za... I vlastně za Halloween bodky naštěstí jsem rád. A stejně nám padne epik z bose. Super no, boty. Fakt super. Boty na sílu se nám určitě budou hodit. Ale když mě tak přemýšlím, tak já je zkusím spláchnout a... Třeba nám to dá nějaký boty na vara. Dobrý, což se bohužel nestalo. Když já tyhle zahodím, podívám se sem, no jasný, strojit tady spamuje. Tak, dáme si siamský dvojčata, ty bychom ještě měli dát úplně bez problému. Pojď strouhy, hele, pěkný, pěkný. Zatím 6. Děkuji, jedeme dál. Tak, a... Pokračujeme doma v podzemí zatím, dokud nedáme aspoň toho bose. Super, ty, to je paráda, já jsem nějaký dobrý, ne? Zatím to jde, ty králo, zatím to jde nějak fakt jako dost dobře, což jsem fakt nečekal teda. Ježiši. Tak, a teď ten boss. Tak já tohle prodám, podívám se tady zase sem. Tak zatím, kolik jsme měli hub, 106, 107, tak zatím si vedem docela dobře. Ježiš, teď to zase bude už problém. Jdu zotrašný. Jo, ne! Ne! Tak to mě poser teda. Jasný. Druhý hloubý epik naštěstí, fakt super. Tak, a zkusíme si teď zase nějaký věže, ne? Ještě zkusím jednou neklidnou duši, jo, aby se neřeklo. A... Třeba rozuřenou duši. Jo, a třeba teda starou duši. Jeden takhle pokus, dva. Jo. Tak dobrý, ještě jeden pokus teda na trýznitele, což už jako možná bude trošku těžší.
trošku těžší, ale tak ty epiky, to mě docela mrzí. Jo, aspoň že tak. Tak nadám si tohle. Dám tady čarobchod, očaruju si tady tu robu a jenom tady odkliknu sech. Tak, dám si tady jenom Delphites. Delphites. Tak, omlouvám se. To bude chvilku trvat. Tak, dobrý, dobrý. A počkejte, já jsem se nepodívám, jestli třeba tady náhodou někdo. A takový 00F. Green Style, no to se uvidí, jestli kam půjde na výpomoc. Podívám se tady sem. Děkuji. Teď věž. Tak, 14 podzemek zatím docela v pohodě, podle mě. 14 podzemek, 10 levelů teda. A teď se mrknem na nějaký ty věže. Já se podívám, co je tady to. Jo, to si dáme do věžičky. Si dáme do věžičky, že to by se asi mohlo hodit. Ne, tak to stejně necháme tohle. Tady to nevím, no, co s tím zatím. To prostě tady takhle necháme a jdeme do té věže, teda, kde nám doufejme padnou nějaký epiky na všechno třeba, že bychom si je mohli hodit na sebe. A myslím, že teď jako z začátku to bude bez problémů úplně. Ale prstýnek na Kudikundu. Ten sebe hodit si myslím. Tak, vylepšovat to zatím nepůjde. Tak já tady to všechno posplachuju teda. Třeba nám z toho padne něco užitečného pro nějakého pomocníka. Inteligence, výdrž. A inteligence, ale to rozhodně potřeba nebudem. Pak se podívám. Tady má epickou věc, tak to ji asi nechám zatím. A pak tady prstínek na inteligenci, ten využijeme, si myslím. Ten hezky využijeme. Tak, tenhle Halloween epic prostě zatím necháme. Dělám se tady sem. Všichni 50x2 bude jeden zlatý. Jak se dávají stříbrňáky. Tak a jdeme dál do věže. Ne, vlastně já se to furt pletu, jak jsem zvyklý, že ta věž byla tady, tak je pro mě teď nezvyk klikat vlastně tady do prava. Tak, hele, ty vole. Co s tím mám dělat, jako? Tak, Varior, si tohle, myslím, s radostí veme. Lepší ono 10.30, jako bym tuhle zbraň na sílu, teda jenom, aby se neřeklo, že jsem ji tam nechal zbytečně. A zkusím ji spláchnout. Protože luk na sílu průzkumníkovi nám bude k ničemu. Tak, to je jedno. Zase vedle. Dáme si neškodného médium, který ho dáme. Yes. Tak, aspoň něco. Aspoň nějaký Halloween epic, teda když už ne pro nás, tak aspoň Kunigunda bude vypadat hezky. A jdeme dál. Jdeme dál. Neotálíme. Květulku taky dáme, slipy, no, to asi potřeba, ale jo, teď mu je dáme, když zatím nic jiného nemá. A bílá zuběnka je mák, takže v pohodě je. Tyhle rukavičky ti docela závidím. Jako zbraň by ten varior potřeboval, no, to bohužel teď asi nebude, tak doufejme, že mu padne z nějaký věže, protože jinak nám bude docela k něčemu ten varior za chvíli. Tady to nechám zatím. Dívám se sem. Jsem někdo dal teď. Tak, jo. Pak se nechal nachytat, že jo. Teď podíváme se na Grecko a zhodnotíme mu účet. Tak, album super. Album super. 120 podzemí na level 225, to je jako super. Portál krása, věci dobrý. Jo, věci máš v pohodě, máš teda, na rozdíl ode mě máš aspoň nějaký epiky, protože já
Fakt žádný nemám. Tady ta jedna roba na všechno jako byla dost k ničemu, abych pravdu řekl. Takže Grcko, jsi borec. Pěkný. Máš to hezky vyvážený relativně. Štěstí bych trochu zvednul možná, ale to je tvoje věc. Tak a já si zkusím zase uchvalit tuší, který bude mák, takže ho dáme. Takže ho dáme. Tuhle zbraň si oblíknem. Jen tak by the way, protože je o hodně lepší než to, co máme, i když není na inteligenci. Tak já si ji zkusím nechat zatím. Očaruju si tohle. Ty boty na inteligenci jsem nemusel prodávat, jak to vypadá, ale to je nám zatím asi pořád jedno. Zkusíme si ještě další věže a uvidíme, jak to dál půjde. Já myslím, že by, no, bez problému. Hele, prstínek, ten si určitě vemu já. Ten si určitě vemu. Tak a teda prodám tohle. Tohle by se mohlo dát do věžičky, když nad tím tak přemýšlím. No, já myslím, že ne, nakonec. Ale tahle zbraně je fakt k ničemu, jak tak koukám. Ale byla by aspoň na 300, no, to by se nám hodilo. Jo, takže ještě si zkusíme byčaře. Takže bychom dali 120 podzemí tady. Ty kšte, škoda, škoda. Jo! Jo! Tak. Aspoň něco, tak elovní rukavice, tak to jsem rád, škoda, že teda ne na 300, dám si večeru z tady rukavice. Tohle teda prodám, to bude k ničemu. Dobromyslnou tady, no, tady nechám tohle zatím. Zkusíme si ještě nějaký dobromyslnou výlu tady třeba. Hele, elovní rukavice na válečníka, který jako je, mimochodem teď dostal, takže fakt děkuju. Že fakt děkuju teda. Moužulí z knihy lstí padl. Tak, tohle se hodí dost. Už tady to fakt bylo úplně zanedbatelný. Nechodil jsem tam schválně. Tak. A dáme si zpívající knedlík, který tenhle prstín, jo, ten se bude hodně hodit, ten se hodí hodně, Kunigunda, no, to Kunigundě je to k ničemu, tak to já prodám, se nám zatím fakt hodit nebude, to se nám opravdu hodit nebude zatím, já si vylepším tady 6 na 100 tisíc, aby se, no, jestli nám na to teda zbyde. Si nám to teda zbyde. Nezbyde, tak na to teď kašleme. Zkusíme si další lotrkařovou pravačku, kterou dáme v klidu. Tohle si s radostí oblíknu. Tohle si s radostí oblíknu. Tohle dáme do věže. Opět. Opět. Ale no, tak to do věže nedáme. Ty epiky sem zatím budeme nechávat. Pak je prostě někdy spláchnu, ale to na to teď není čas, protože už jsme dneska splachovali, takže by to bylo zbytečný. 959 HP. To bylo děsný teda docela, ale to nevá, dali jsme to, tohle nechceš. A ambiciozní žabka. Další prsten na všechno, či ten jako si možná můžu vzít dokonce. Jo, takže tři Halloween epiky máme, to je super, to je super, to je super. Tak, to je fakt parádní zatím teda. Tři Halloween epiky si nechám líbit. Tak, tohle dám sem, že to se nám může ještě hodit, tohle prodám, tohle taky prodám, to nebudeme potřebovat, no i když. Zkusíme si pekelného psa, ten už u nás. Tak, tohle jsem přesně chtěl. I když teda na všechno, ale já mám Halloween zbraně. Já mám Halloween zbraně. To je super. Tak. Tohle prodám.
teda, tak očaruju si teda tu zbraň, protože to bych si nemohl takhle nenechat. A zkusíme si ještě vůdcovu hromadu. Ty vole! Co se stalo prostě s tím Shakes and Fidget? Tyhle boty fakt potřebujeme. Tak to je super úplně. To je para. Jo, tyhle tady dáme, protože Halloween boty, to se jen tak nevidí. Děkuji. Jo, tak fakt já jsem nadšený, teda nevím jak vy zatím, ale to je super. Dám si tady arénu, album nic. Zvedli jsme se asi o 2%, což je super. A ty vole, jo, prostě, sekáček nes fáru, prsten zlomyslnosti, boty na 300 ty, rukavice, tohle. Kým jsme měli tohle, to, ty vole, ještě vlastně čepičku, no. Tady by nám padla nějaká čepice na... Jo, já vlastně tady mám čepici, že? Ale tak to je naštěstí, to jako epic počítat nebudu, i když jsme full epic vlastně takhle, že jo. To vůbec nevá, ale teď ještě ne. Já dám ďáblova advokáta, protože jak tak vypadá, tak dáme Belzebose v tomhle videu. Nebo že by ne. Tak si myslím, že nakonec jo, no. Tak to je super, tak teď už jenom jeden, fakt prosím, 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 to bych chtěl Belzebose dát. Tak já ještě dám pár houbek zase do věžičky, protože tady jsme hrozně pozadu v té věži. Štěstí, co je tohle? Obratnost 313, to se hodí. Tak, tohle prodám. Nikdy. Tak. A dáme si tady 3x3 přání. Jasně, nádhera. Nádhera, nádhera, to mohlo být na všechno, abych si to vzal já, ale se nedá nic dělat. Já se jako i tak nezlobím za to. Hele, rukavice na všechno, válečník. Ty už máš asi čtvrtý, ty hajzle. Teda, omlouvám se, ale ten Warrior mě prostě sere. Musím to takhle veřejně říct. Síla 318. Ale jo, jako, to by to nestačilo, ty epiky, viď. Tak, tohle prodám, podívám se tady zase sem, co jsem... Rozumíte, je osušený. Jo, ale velká gratulace, díky. Tak. Tak. Belzebos. To jsem fakt nečekal, abych pravdu řekl, teda. Jakože ho dáme na první pokus, jsem si fakt ani ve snu nemyslel teda. Ty vole, tak já snad ještě zkusím toho Helgora, ne? To mě štve, jako ten prstínek bych si nechal nejradši, protože je halloweenský, ale stejně ho furt může mít, dáme se ho do věže. On nám nikam neuteče, odsud. Já prostě jenom se omlouvám, ale dám sem tuhle zbraň, protože tohle je fakt strašná už. Podívám se tady do cechu, co se stalo. A zkusíme si jednoho Helgora tady. Dva Helgory si zkusíme. Tři Helgory. Čtyři Helgory. Pět Helgorů. Ne, už ne, už ne, už ne, jo. Klídek. Klídek, jo, a teď zase nějaká věžička, jo. Takže s tím podzimím už bych asi chtěl moc. Protože už tak jsme jich dali fakt strašně moc. Což jsem vůbec nečekal. A teď ještě vybít nějaký ty věže, aby jsme tady vydělávali nějaký to zlato. A teď koukám, hele, to jsou nějak jako zajíc. No, má štěstí. Ježiši. Tak to jsem fakt nechtěl tam, tohle instat teda. A jak jako můžu ti to dát, znamená, že nic jiného nepadlo zatím. Holger Nilsson. Jsem měl lovit nepiky, ale že by nějaký padnul mě, to vůbec, že jo. To samozřejmě ne. Tak, tohle prodám. Tohle bude dobře naladěné strašidlo. Hele, no to bude těma věcma, že jo. Tak, teď já trošku pauznu a zkusím koupit tohle. A
spláchnout to, protože Varior potřebuje novou zbraň. Když jste si všimli, tak fakt ubírá nic prostě. A i když tohle je naštěstí, tak já mu ji dám kvůli tomu prostě průměrnému útoku. Takže si myslím, že se mu docela hodí. A já si to tady nějak zase trochu vylepším. Vylepšíme si Berta, protože Bert je prostě třída. A je prostě ze všech nejlepší z těch pomocníků, co si budeme povídat. A vlastně do sebe trochu dám, protože mám asi nejlepší věci ze všech. A zkusíme si naladěné strašidelko. Velmi dobře, no, no vidíte, hned něco jiného, ale jako Halloween epiky super, ale naštěstí nechci. Co jsem komu udělal prostě? Co jsem komu udělal? Co jsem komu udělal, můžete to vysvětlit? Že jsem dostal tak, takovou nálož naštěstí epiků, ale no teda vlastně, co si stěžuju, teď s tou zbraní, co mám, bych měl jako skákat blahem. Síla zase. A já když nad tím tak přemýšlím, protože si teda nastupuji do nový práce, tak po tomhle videu skončíme a půjdu hned na klikat C19, kde mám asi 70 hub jenom, sice, ale prostě, když vidím ty epiky tady, tak tam nám chybí jako sice třeba jenom 7 podzemek už do Belzebose, ale stejně. Prostě já nevím, nějak jsem nabitý pozitivní energií a dokud tý máme, tak bych to chtěl v tom pokračovat. Průzkumníček, no jasně, no. A tahle zbraň mě fakt potěšila teda. Yes, zase zbraň na bra. Teda zase rukavice, jo, i když ty se budou hodit. Ty se budou hodit, ty se budou velmi hodit. Budou se velmi hodit, průzkumník dopryč. A děvčátko nám asi porazí tentokrát. To jsme jako docela dostali na budku. Ty kráso, co se stalo? Mága vylepšit, mága vylepšit. Do cechu se podívat. Tak. Ještě zkusíme děvčátko. Jo, super. Tak, to jsem přesně chtěl. Ty, jako, ty rukavice fakt nepotřebuješ, měl jsi jich asi 10 už dneska, tak nemyslíš si, že to je nějak hodně, jako nepřijde ti to, že jsi trošku lakomec? Že bys taky nechal nějaký epiky pro ostatní? Ne, ty musíš mít všechny ty, viď? Tak a ještě teda se tady vylepším Marečka. Ledová královna. Jako 27 pater není nějak hodně. A myslím si, že bychom měli mít mnohem víc, teda na 237. Ale prostě ledová královna, jak tak vypadá? Jo, dobrý. Ledová královna teda tak dobrá nebyla nakonec. Jo, díky bohu, teda. Tohle se bude hodit. Tohle se fakt bude hodit. A vylepšit Marka. Tak, teď dát ještě chlapce. Tak aspoň to těch 30 pater, abychom dali. No, tak aspoň těch 30 pater a pak si myslím, že můžeme docela úspěšně skončit s tímhle videem. Yes! No, yeah. Škoda, že to nemůžu mít já, tyjo. Škoda, fakt škoda. Mě to štve. S prominutím. A ještě tebe. Já nevím. Jehník a Rybulka. No to jak to asi neuberem tolik. Tak už máme skoro Marka vylepšenýho i. A tady. Tady ještě jehník a rybulka. Jehník a rybulka. Co ty na. Jo! Ježíš, zase čepka prostě. To by to nestačilo, viď? Těch, já nevím, pět čepicí prostě. Ty musíš mít 17. Ale tak ještě tady. Donkey Shot. Jo, to vypadá nadějně, pojď strohy, pojď, pojď, hele no, ty kráso. Pojď, pojď, kryťák. Dej to, dej to, dej to, přežij. Dej to, yes, tak to jsme dali. Tak to jsme dali. Obratnost 324, no bohužel. Bohužel.
jsme se docela vypracovali z toho předposledního místa, to jsem rád, zase abych tady prostě nezacláněl, nebo nějaká prostě lemra v vozovkách. Si myslím, že jsme se docela zlepšili. Tady si dám to štěstí na těch 100 tisíc. A vlastně jeho opasek ještě nemáme epický. Tak to jsem, nevím, jak, kam jsem koukal, když jsem to hodnotil předtím. Ale mohli bychom dostat nějaký epický opasek na všechno, třeba ve věži, nebo na všechno, no. A já si myslím, že tímhle jakoby skončíme s tímhle videem. Jo. Halloween epiky super, ale já si prostě chci ještě dát tu si 19. Což teda to video bude překvapení, kdy ho nahrajem. Protože nechci vlastně ho vydat hned po tomhle z toho, ale natočím ho už dneska a prostě pak se budete moc těšit na nějaký den, to bude překvapení, že prostě najednou vydám. Že najednou vydám další video z podzemek. Protože jak tak koukám, tak bychom to za toho lučišníka měli úplně bez problému dát to peklo. Ty má lepší staty a prostě je to lučišník, takže prostě už jenom kvůli tomu by toho Blazeba se by mělo být na jednodušší dát, a když jsme ho dali tak jednoduše tady, tak si myslím, že to na té 19 ještě půjde. A protože už zase máme 26 minut, tak jsem rád, že se to tak trošku chýlí ke konci, aby to video nebylo nějaký zdlouhavý a nudný. Což snad teda nebylo, protože aspoň pro mě ne teda, já jsem se docela užil. Epiků byla spousta, zkusíme si Helgora. Ještě. No, ten jako není úplně beznadějný, jak to vypadá. Ale nedáme ho asi, no. Ty vole. A poslední pokus si dáme do věže, nebo já si dám arénu. Mezi tím se rozhodne. Mezitím se rozhodne. Mezitím se rozhodne. Tak jo. Zajíčka, no. Zajíčka. Vylepšíme si Marka. Kunigundu. To má taky chudinka úplně příšernou zbraň. Fakt strašnou úplně. Ale je to vidět, no. Prostě zase, až se pořídí nějaká lepší pro ní, tak si myslím, že bude zase ubírat víc. A poslední pokus. Síla. Svatodušní zajíček. No, to bohužel asi ne to, no. Tak to nevadí ale vůbec. Já teda doufám, že se vám tohle delší podzimkové video líbilo. Jestli ano, znáte to, já jsem dost nadšenej. Epiku nám popadalo docela dost nakonec. Ještě bych si tady měl očarovat ten prstínek. Což na to nemám goldy, jak tak vypadá. No to ne, to je jedno. To mi až skončí hlídka, tak na to budu mít. Takže já se doufám, že se vám tohle video líbilo lidi a budu se na vás těšit u svého dalšího videa, který bude uvidíme kdy. Mějte se hezky lidi. Čau čau.